prostě ty přímý přenosy. U moderátora je to jenom vlastně o tom, jaký máš nervy, protože je důležitý udržet kamennou tvář ve chvíli, kdy někdo mluví a ty slyšíš toho režiséra do ucha, jak prostě říká, ať okamžitě zavře hubu a jde pryč! Řekni mu to! A ty musíš dělat takhle a ten člověk mluví a mluví a mluví. Ty jsi mě neslyšel, ať jde pryč! Zejména o tom je přímý přenos v televizi. A nebo, a to se nám celým taky stalo, že v zákulisí a najednou. Jděte na jeviště! Tak jsme tam vyběhli a říkám, co máme říkat? Cokoliv!